Výstavy a košty vín v obcích mají velkou tradici. Místní malovinaři se mohou sejít, vyměnit si své názory, upevňovat přátelství. Jsou jako jedna rodina. Tuto svou radost z odvedené celoroční práce sdílí s návštěvníky výstav prostřednictvím degustace. Nejinak je tomu i v Týnci. Nacházíme se v místním kulturním domě, probíhá tady akce Místní výstava vín. Jak tradičně je tady ta výstava? Já bych řekl tak 50 let určitě. Každoročně první sobotu v březnu. Letos máme 363 vzorků, bodovali jsme minulý pátek 23. února, měli jsme 12 komisí a bylo to plné. Přišli jak místní, tak přespolní chlapi, degustátoři, takže degustaci hodnotím velice dobře. Řekl bych, 80% je mladých vín a pak hlavně ty červené jsou starší třeba nebo takto, ale převážně ročníky 23. Která odrůda je nejvíce zastoupena? Tady asi Veltlínské zelené. Je to typická odrůda pro Týnec? Taky. Veltlín, Vlašák. A hodně se tady objevují teda ty novější odrůdy, Hibernál, Safira, Sauvignon Gris a tak dál. Sbíráme vzorky vlastně tady jakoby to malé podluží, od Lanžota po Mojkoučice, jak říkáme. A plus teda máme kamarády na Slovensku a tam spolupracujeme se 4 vesnicama. Protože s kamarádama ze Slovenska spolupracujeme už několik let, tak jsme se rozhodli, že jim dáme taky cenu a je to pojmenované jako nejlépe hodnocené víno ze Slovenska. Tím pádem se místní výstava vín stává mezinárodní a čím dál více vzorků slovenských vín se objevuje na koštu. Oproti tomu ubývá růžových vín a tak letos šampion růžových vín nebyl udělen. Jak to tedy celé dopadlo? Šampionem v kategorii bílých vín se stalo Chardonnay od Romana Novotného z Dobrochova, šampionem červených vín Merlot z vinařství Netopilíkovi z Týnce. Cenu starostky obce za nejlepší kolekci vín získalo rodinné vinařství Bartoník. Týnec uděluje i cenu Jaroslava Petrly za nejlépe hodnocené bílé a červené víno z Týnce. Na slovíčko jsme vyzvali pana Miloše Líčeníka a paní Petru Netopilíkovou. A já už tady mám šampiony výstavy vín z Týnce. Po své pravé ruce mám šampiona bílých vín, což poznáte, že vlastně ve skleničce je bílé víno. A mám tady pana Líčeníka. Vy jste šampionem bílých vín, můžete popsat vaše víno? Dobrý den, já vás zdravím. Moje bílé víno je Safira, zasezená v roce 2021, teď je to druhá sklizeň, víno chutná po ananase, stejně i voní, je to interspecifická odrůda, která je odolná vůči nemocem, plísním, padlým a víno dopadlo tak, jak dopadlo, jak ho tady hodnotili. A či myslíte, že oslovil hodnotitele? Určitě aromatem. Ananasové aroma, to je, jak když se zakousne člověk do ananasu. Tak a po své levici už mám tady šampionku červených vín, paní Netopilíkovou, takže já se zeptám, čím oslovilo vaše víno červené a co je to za odrůdu? Já taky zdravím, jedná se o Merlot, ročníku 22, s krásnou vyzrálostí, chvíli byl i v sudu, takže tam je i taková dubová vůně a moc nám chutná. Čeho si na tomto vínu nejvíce vážíte? Je výborné a máme ho moc rádi. Každý rok se nám líbí čím dál tím víc. Tak a protože ne vždy máme ženu při degustaci nebo při vlastně výstavě vín, takže já se zeptám, jaké dobré jídlo byste k tomuto uvařila? K tomuto? Tak nějaké červené maso, které by podpořilo vlastně i to aroma, i tu chuť vlastně toho vína, aby se to vzájemně krásně skloubilo a pak by to byla bomba asi. Po vyhlášení výsledku začala pravá výstavní atmosféra a vynikající cymbálová muzika z hrušek hrála návštěvníkům pro dobrou náladu. A ještě jednu srdeční specialitu výstava vín v Týnci má. Všichni šampioni jdou do dražby. V loňském roce vinaři z Týnce věnovali 7250 korun na dobrého anděla a v tom letošním se ještě na společné radě rozhodne, kam výtěžek půjde. Určitě to bude pro děti, které potřebují pomoci. Nejen výborná vína, ale také velké srdce vinaři z Týnce mají. Vinařský spolek je pro nás také důležitý, pro obec Týnec i z důvodu jakoby udržení nějakých akcí. Podporujeme i vinaře jakoby, jakožto i třeba právě tady tím zázemím, poskytneme jakoby zdarma, případně i na různých akcích, pokud je mají i venku. Co byste na závěr popřál
členům vašeho spolku a vinařům vlastně pro tuto sezonu? Popřál bych hlavně dobré počasí pro tento rok, ať nám ty hrozny zase pěkně uzdrají a spolku, ať se nám daří. Jakou akci chystáte nejbliž? Další akce nás čeká v červnu, otevřené sklepy ve sklepním areálu Hradíštěk, velký malý Hradíštěk. Tímto samozřejmě všichni srdečně zvu.